za pár tady ve Ptení už, jak jsem pochopil. Takže 9. třída a jejich taková vzpomínka na dřívější doby. Spartakiáda v podání 9. třídy základní školy Ptení. Taková rozlučka. Pustíme to, až zamáváte, holky, nebojte se. Jako židlu. Jo, samozřejmě nic nechci. Nejmenší z nejmenších deváťáci. Takže děkujeme stylový zakončení tohoto bloku mateřské